Vážení přátelé, bratři a sestry, je to pro mě obrovská čest, že zde mohu stát a sdílet spolu s vámi Boží slovo. Je to velká radost, že akce jako je XCamp může dnes vzpomínat na 30-letou historii, že se ten řetěz setkání nepřetrhl, ale pokračuje, že jsou lidé, kteří touží slyšet Boží slovo, modlit se, poznávat Pána Boha čím dál tím víc a měnit podle toho svůj život. Jsem vděčný za všechny ty, kteří to dělali před námi a, a modlím se za všechny ty, kteří přijdou po nás a věřím, že jednou budeme slavit nějaké stoleté nebo ještě vyšší, vyšší jubileum. Um já mám velkou výsadu v tom, že spolu s vámi mohu začít celou řadu kázání, evangelizací, setkání na téma modlitby páně. Tak to nazýváme. Modlitba odčenáš. A to je taková srdcová záležitost, musím říct. Ale než k tomu výkladu přejdu, tak bych rád ještě jednu věc vyřídil. Byl jsem tady úveden se všemi možnými tituly, až jsem se zarděl, ale když už tak bych rád vyřídil srdečné pozdravy od našeho bratra biskupa Tomáše Tydlíka, který nemůže být na tomto místě, protože je na zdravotním pobytu nebo ozdravném pobytu na delší dobu, ale vyřizuje srdečné pozdravy a tímto zdraví toto vzácné zhromáždění. Tak ale teď k tomu podstatnému, co, kvůli čemu jak doufám, jsme se tady sešli, abychom se podívali na to, jak se máme modlit. Otče náš, který si v nebesích. Tak začíná nejznámější modlitba křesťanského světa při nejmenším a možná i toho nekřesťanského, alespoň v evropském kontextu. Těch důvodů, proč studovat tu modlitbu, je více. Zmínil bych dva hlavní. Tím prvním je právě to, že to je nejznámější modlitba. Nejčastěji používaná křesťanská modlitba. Na pohřbek se jí modlí i bezbožníci. Alespoň tu první větu, pokud si napamatují zbytek. Na Wikipedii je článek o této modlitbě přeložen do jednoho z, největších, z největšího množství jazyků, jaký jsem kdy zaregistroval. Víte, jak to je ti, kteří používají Počítač a Wikipedii, tak tam vlevo jsou vždycky jazyky, do kterých je článek na toto téma přeložen nebo existuje. A modlitba páněho má pořádně dlouhý, nesrovnával jsem s jinými, ale tak dlouhé se výdá málo kdy. Jenomže to, co děláme často a co budeme dělat i dnes, možná během Bohoslužby, modlit se tuto modlitbu, často děláme bezmyšlenkovitě. Je to tak? na bohoslužbách, když to začne, tak to je takový symbol, že modlitby už končí a že teda bude volno, budeme moci jít domů, tak trochu. Je takový, takový předstupeň slovíčka Amen. A to, co děláme často ve větě, tedy stojí za zamyšlení. Potřebujeme to promyslet, abychom se nemodlili jako modlitební mlínky. Mrtvé mechanické odříkávání není přece cílem této modlitby. Máme rozumět O co se modlíme, máme se s tím plně stotožňovat. To bych asi nebyl luterský faráz, kdybych necitoval Lutera, víte, ne, to je soda okolností. Ale líbí se mi jeden citát, který napsal v dopise příteli na téma modlitby a on komentuje právě používání modlitby páně takto. Je nesmírná škoda, že je tato mistrovská modlitba po celém světě často jen omílána, drmolena, brebentěna bez jakéhokoliv přemýšlení a vůbec bez jakékoliv zbožnosti. Krátce řečeno, odčenáš je největší mučedník na celém světě. Trpí stejně jako boží slovo a boží jméno. Kde kdo ho totiž trápí a zneužívá a jen nemnozí se jeho správným chápáním Opravdově potěšují a nabývají pravé radosti. Tak stojí za to se zamyslet nad tím, čemu nás Slovo Boží učí, abychom našli skutečné potěšení a velkou radost. I v této modlitbě a především v této modlitbě. Druhý důvod přemýšlení nad modlitbou Páně souvisí s tím, odkud se vzala. Odkud se vzala? To je teď moje otázka na vás. Kdo ji vymyslel? Dávám čtyři možnosti, jsou tady e, biblisté, kteří absolvovali biblickou školu a možná i další studia, takže mnozí z vás to víte, ale možná jsou mezi námi ti, kteří to možná ještě nevědí úplně. Tak čtyři možnosti, dobře. I vy, kteří to znáte, tak přemýšlejte. Napsali evangelista Matouš, napsali rabi, rabi Gamaliel II, řekl Ježíš Kristus, a za čtvrté, evangelista Lukáš. Co je správně? Já jsem vám napověděl, vidíte, to víte dobře, že jsem zakódoval jsem tam všecko, co šlo, aby se to měli jednoduché. Mirek se hlásí a říká, že tři. Tři odpovědi jsou správně. Tak nějak to bude. Latinsky je to paternost, tak teď už to máme úplně skvělé, teď už vím, jak se to řekne i latinsky. Výborně. Tak, Věřím, že to není pro nás překvapením, že tu modlitbu řekl Ježíš Kristus. A zapsali to dva bibličtí autoři, evangelista Matouš a evangelista Lukáš. Matouš v šesté kapitole, Lukáš ve které? V jedenácté kapitole. Opakování pro studenty biblické školy. Modlitba očenáš je nám dána nikoliv proto, abychom věděli, Jaká slova, jaké fráze bychom měli používat, ale jak se modlit. Jinými slovy, když se budeme modlit vlastními slovy, abychom věděli, jak to máme dělat, k čemu směřovat, o co se modlit a o co se třeba nemodlit. Dokonce možná i v tom smyslu, jaké pořadí dát svým modlitebním námětům. A skutečnost, že ji učil Ježíš Kristus, Boží syn naznačuje, že máme výslovně řečeno, jak se máme k pánu Bohu obracet? Jak ho máme oslovovat? A jak se máme modlit? O co se máme modlit? V evangeliu Matouše v 6. kapitole je modlitba páně součástí Ježíšova vyučování, kterému se říká kázání nahoře. Mnozí z vás to znáte. A je to v části věnované modlitbě. U evangelisty Lukáše v 11. kapitole Ježíš učí tuto modlitbu v reakci na prozbu jednoho z učedníků, který říká: Pane, tak nauč nás, jak se máme modlit. Lukáš zapsal kratší verzi, má to už delší a našli bychom drobné rozdíly mezi těmito texty, ale jádro a drtivá většina slov zůstávají stejné, což poukazuje na skutečnost, že Ježíš tuto modlitbu učil zřejmě vícekrát při různých příležitostech. A teď možná pro ty, kteří se, kteří se pozastavili nad tím, proč jsem zmínil ještě čtvrtou možnost, odkud se vzalo, vzala tato modlitba a zmínil jsem rabína Gamaliela II. Protože určitou paralelu k modlitbě Ježíše můžeme najít právě i v židovské modlitbě, dodnes používané, které se říká 18 požehnání šmné esre, anebo také amida, a tak je to velice častá modlitba, jedna z nejdůležitějších židovských modliteb. Má být odříkávána třikrát denně, o svácích čtyřikrát. A ta modlitba prošla mnohými úpravami, přičemž jedna z nejdůležitějších revizí znění toho textu vznikla v prvním století po Kristu. A ten Gamaliel II byl vnukem Gamaliela, o kterém píše Bible, a byl učitelem a poštola Pavla. Tak tam máme určité souvislosti. Z jedné strany můžeme vidět, že lidé toužili oslovovat Pána Boha, už dříve nějak k němu volat, už na základě starého zákona. Z druhé strany vidíme, jak Ježíš vnáší úplně nové perspektivy na některé aspekty našeho vztahu k Pánu Bohu. A to za chvilku uvidíme. Bible nám neříká, kolikrát denně máme tuto modlitbu vyslovovat. Jestli třikrát, čtyřikrát nebo desetkrát. Bible už vůbec neříká, kolikrát máme tuto modlitbu říkat jako trest za to, že jsme zřešili. Bible ale říká, že se máme modlit těmito slovy a podle tohoto vzoru, i když tato slova přesně nepoužijeme. Proč to Bible dělá? protože Pán Bůh chce s námi mít blízký vztah. Touží, abychom ho oslavovali. A sám nás učí, jak to máme dělat. Sám nás vede k tomu, jak před ním máme stát. A co jsou nejdůležitější věci, které chce, abychom vyslovili, které chce také slyšet, i když o nich dávno předem ví. Není jedno, jak k Pánu Bohu přistupujeme. V Bibli bychom mohli najít příklady lidí, kteří se snažili Pánu Bohu nějak zalíbit, postavili se před ním s, či, se srdcem, kterém nebylo čisté a Pán Bůh tu jejich modlitbu a tu jejich prozbu nepřijal. Začíná to Kajdem a pokračuje to mnoha, mnoha dalšími lidmi v Bibli. Třeba synové Árona přinesli takzvaný cizí oheň, když obětovali Pánu Bohu a ta jejich oběť nebyla přijata. Bylo to doslova smrtelné pro ně. Ale, ale pán Bůh touží po našem společenství, touží, abychom k němu volali. A jeho základní postoj, který díky Kristu, skrze Krista zaujíma vůči nám, je postoj milujícího otce ke svému milovanému dítěti. Ale jaký bude náš základní postoj k této modlitbě? Nevím, jestli se občas modlíte. Pane, nauč mě modlit se. Stalo se vám už to? Možná ve chvíli, kdy nám docházejí slova, vlastně nevíme, o co se modlit. Možná, když život skřípne. Možná, že bychom to měli dělat tím víc ve chvíli, kdy je všecko v pořádku. Bychom se měli modlit, pane Bože, nauč mě modlit se, když mi přistála na kontě nějaká lepší výplata třeba. A nebo když se mi něco povedlo a teď lidé mě chválí. Máme se modlit tak, jako ten učedník, a říct: Pane, nauč mě modlit se, abych stál před tebou tak, jako ty chceš. Ale teď už přejdeme k té modlitbě samotné. Jeho první slovo zní otče. A je krásné, že ty naše jazyky jsou v tom v souladu s originálem. V řečtině také to první slovo je otče. V angličtině to mají složitější, protože tam to je až, až později. Náš neveský otče tak začíná ta modlitba v jiných jazycích. To není podstatné, ale otče, to slovo Abba, někteří to překládají tatínku, je vzácné. Je velice hluboké a myslím, že to všichni tak nějak intuitivně cítíme. Ježíš si mohl vybrat různé tituly, například vykupitel, soudce, stvořitel, všemohoucí, nebo jediný, slitovný, milosrdný král, vládce, na čtyři poslední, ty, ty, čtyři poslední termíny jsem vzal ze seznamu 99 jmen, které nosí Allah v islámu. Jo? A v Bibli bychom ty pojmy taky našli. Ale v modlitbě páně máme otče. Vybral pojem, který vyjadřuje něco z blízkého vztahu. Mimochodem, to je jedno ze slov, které právě v seznamu 90 jmen, 99 jmen Aláha nenajdeme. To je zvláštní. Není tam otec. Je původce, prapůvodce všeho, ale ne otec. To je zajímavé. Jak tomu otcovství máme rozumět? Co to znamená, že Bůh je otec? Kdybychom to vzali hodně ze široka a podívali se třeba na různé kultury, na nějaká pohanská náboženství a podobně, tak bychom zjistili, že mnoha náboženství, mnohé mytologie taky znají odcoství, ale v poněkud jiném slova smyslu. Nějaký bůh se zamiloval do nějaké bohyně a splodili nějaké potomstva. Měli nějaké bohy, případně polobohy a podobně. Čili takové doslovné fyzické odcovství. Ale Bible to takhle nevidí. Bible vnímá boží otcovství trochu jinak. Možná ve smyslu stvoření. Ano, pán Bůh stvořil tento svět, nesplodil, ale stvořil ho svým slovem. Člověk byl stvořen k božímu obrazu a v tomto smyslu lze hovořit o tom, že pán Bůh je otcem všech. Protože všechny stvořil, každého člověka. Podle hesla univerzalismu všichni jsme boží děti, bez ohledu na to, jestli věříme nebo ne, na základě stvoření bychom to říci mohli. Ale to biblické pojetí otce jde dál a nezůstává jenom u stvoření. A je mnohem konkrétnější a rovnou řeknu exkluzivnější. Ve Starém zákoně nečteme příliš často o Bohu jako o otci, a pokud ano, tak jenom jako o otci celého Izraele. Nikdy to není jako můj otec, ale otec Izraele. A v Novém zákoně Ježíš přichází a přináší úplně novou perspektivu do našeho vztahu k pánu Bohu. Nejprve čteme o tom, že Bůh se projevil jako otec Ježíše, když byl Ježíš u křtu, tak Ježíš byl nazván toto je můj syn. Ježíš byl jinými lidmi, dokonce nevěřícími lidmi nazván, to je Boží syn. Dokonce i démoni to poznali. Konec konců a, dále, kdybychom pokračovali, Ježíš nazývá Boha svým otcem. Ježíš učí ty, kteří v něho věří, nazývat Boha otcem. A konečně Duch Svatý je tím, kdo nás učí volat Abba Otče. A to jsme četli v textu od Apoštola Pavla před tímto kázáním. Takže když to zhrneme velice stručně, Bůh jako Otec je Bohem osobním. Vyjadřuje to něco z blízkosti našeho vztahu. Není to jenom idea, není to jenom nějaký abstraktní koncept, filozofická myšlenka. Nehmotný duch, ale je to osoba, s níž můžeme mít živý vztah. A jako takový on z nás dělá osoby. Obnovuje naši osobnost, rozvíjí ji k obrazu svém. A tak když vidíte krásné charaktery, charaktery lidí kolem vás, tak můžeme za nimi vidět charakterního boha. Jak to naznačuje krásné řečení na adresu pozemských tátů, za každým dobrým dítětem hledej skvělého tátu. Tím víc to je třeba říci o pánu bohu. Bůh jako otec je ten, kdo nás miluje. Až do té míry, že poslal Ježíše Krista, aby obětoval jeho život pro náš prospěch. Jeden z nejkrásnějších obrazů, který v Bibli najdeme, je obraz otce, který miluje svého syna. Říkáme mu marnotratný, ztracený. Syn, který vzal dědictví svého otce ještě za jeho života, si to nechal vyplatit, odcestoval do cizí země všecko, rozprodal, rozmrhal, propil, projedl a. A nakonec, nakonec se ke svému otci znovu vrací. A ta nejdojemnější scéna začíná ve chvíli, kdy otec zjistí, že se jeho syn vrací. V mnoha kulturách by takový otec měl právo zabít svého syna. V některých míru milovnějších kulturách by měl právo sedět a čekat, až se připlazí k jeho, k jeho místu. Až, až bude lízat prach. Ale v tom biblickém obrazu Boha vidíme otce, který si vyhrne svou sutanu a běží naproti svému synovi. Vybíhá mu naproti. Něco nepředstavitelného tam v té kultuře. A něco asi tak směšného, jako kdybyste viděli faráře v Taláru běhat kolem stanu. To je obraz Pána Boha, který miluje člověka hluboce miluje. Miluje a je nám blízko. Můžeme k němu volat v každý čas a jeden z krásných biblických textů říká, Ježíš říká, opět pravím vám, shodnou-li se dva z vás na zemi v prozbě o jakoukoliv věc, můj nebeský otec jim to učiní. Ten nebeský otec se nechá přemluvit. Hrát slyší naše modlitby. Ale zároveň ten nebeský otec, jak už jsem dříve naznačil, je někým exkluzivním. Nikdo z nás nemůže mít více tátů. Biologicky to nejde, aspoň zatím ne. Uvidíme, čím nás překvapí biotechnologie a raději se toho nechci dožít. Ale ale nejde tady jenom o biologii. Tady jde o to, že duchovně nemůžeme víc, mít více tátů najednou. Chápu, že jsou různé konstelace rodinné a v dnešní době čím dál pestřejší, ale ve své podstatě jde o to, abychom měli jednoho jediného otce. Ačkoliv každé stvoření může v obecném slova smyslu hovořit o Bohu jako o svém otci, tak ne každý může říct, že je božím dítětem. Bible říká, že jsou boží stvoření, která si nemohou říkat boží děti. V duchovním slova smyslu. Dětmi božími nejsou tělesné děti, napsala poštol Pavel Nýbrž. Za potomky se považují děti za slíbení, jinými slovy ti, kteří začali důvěřovat živému Bohu. Klíčová otázka pro dnešní den. Pro mnohé z vás to bude jenom opakování a možná takové obnovení ve svém vztahu k Pánu Bohu. Možná pro někoho úplně nová. Klíčová otázka zní, jsem božím dítětem? Mohu ho nazývat svým otcem v tom duchovním slova smyslu? A nebo si jenom propůjčuji ta slova? A modlím se, otče náš, ale, ale není to můj táta, protože mým táto je moje sobectví. Protože tím, co určuje můj život, jsou jiné věci, jiní bůžci nějacích. Je ten nebeský otec skutečně tím otcem, nebo není? To zjistíme, jestli se budeme ptát, jestli jsem jeho dítětem. A Bible říká, že jeho dětmi jsou ti, kteří ho přijali a uvěřili v jeho jméno. Těm dal moc stát se božími dětmi. Pán Bůh nás obdařil obrovskou milostí. Dává nám možnost, nabízí se nám jako otec a my ho jako takového máme přijmout. Je to otázka Naší poslušnosti a důvěry v to, že On je dobrým Otcem. Říkáme tomu Boží adopce. A díky Bohu za to, že nás takto přijímá, že v tom projevuje svou velkou lásku. Jsi Božím dítětem? Je Pán Bůh tvým Otcem? Bude ta modlitba tvou skutečnou srdeční modlitbou, anebo to budou jenom fráze propůjčené z Bible? Otčenáš, který jsi v nebi. Pokračuje ta modlitba. Odčenáš, který jsi v nebi. Určitě chápeme, že nejde o zeměpisné určení pozice, tak to údajně bral Gagarin, když se ho ptali po návratu z kosmu, zda tam viděl pána Boha. Říkal, ne, já jsem tam byl, nic jsem neviděl, byl jsem v nebi, bychom to takhle mohli říct. Chápeme, že nebesa jsou symbolem něčeho, co nás přesahuje. Je to oblast našich skrytých emocí je to, pardon, je to oblast skrytých mocí, které jsou nad našimi emocemi, nejsou to jen ty naše emoce. Je to něco víc, je to symbol oblasti, ve které vládne Pán Bůh, ve které vládne Jeho sláva a Jeho plná krása. Bůh Otec není omezen jenom tím, co my tady vidíme, co probádáme, co dokážeme zdefinovat. Není omezen v čase ani v prostoru. Je Bohem, který vládne tomuto světu. Nebe se neznamenají, že Bůh je mimo naši skutečnost a nemůže nám rozumět, mnohem spíše jednat naší skutečnosti. Na tou realitou, ve které se pohybujeme, převyšuje ji a vidí do ní lépe než my. A konečně, když hovoříme o nebi, hovoříme o svatosti. Bůh je svatý. Otec, který je svatý. Není poskorněný hříchem, jako mi pozemští otcové. Co znamená, že se k Otci modlíme jako k Otci, který je v nebi? Znamená to, že oslovujeme někoho, kdo je mocný. Mocnější než veškeré moč, mocnosti tohoto světa. Ale přesto nás miluje. Hluboce miluje. Není už to strašný Bůh, před kterým se musíme bát a třást. Je to Bůh vzdálený, ale přesto blízký. s Bohem máme sdílet společný dům, pokud je to náš otec. A to je velké zaslíbení i do budoucna. Pokud jsme jeho děti, můžeme se těšit na to, že nás jednou přijme do svého domova. Když vyznáváme Boha jako otce v nebi, vyznáváme tím také Boha skrytého v mnoha ohledech. Boha, kterého neumíme chápat plně. A přesto velice osobního. Boha, který se nám zjevil v tom, co potřebujeme a co nám stačí. Takový je Bůh, kterého oslovujeme otec v nebi. Chtěl bych zmínit ještě několik požehnání plynoucích z faktu, že pán Bůh je naším otcem. A to první požehnání souvisí se slovíčkem, které jsem dosud ve svém výkladu vynechal. Které to bylo? Dodával pozor? Otče náš. Ano, je tam to zájmeno náš. Je zajímavé, že tam není otče můj, nebo otče mého souseda, nebo otče mého táty, mámy. Je zajímavé, že někteří prácové se tak bodeli. Otče Abrahama, Izáka, Jákoba jo, odvolávali se na, na otce svých předků. A je požehnáné, když to tak můžeme říct. Pane Bože, ty, který jsi byl Bohem i mých prarodičů a rodičů. To je obrovské požehnání. Díky Bohu za to. Ale my tady máme Otče náš. To znamená, že Pán Bůh není jenom můj. Že moje víra není jenom moje soukromá víra. Proto se tuto modlitbu nejčastěji modlíme nahlas a spolu i při bohoslužbách, zborově, abychom si připomněli, že Bůh není jen mým soukromým Bohem, ale také Bohem toho, kdo sedí vedle mě. Třeba to není takový sympatiák úplně, ale pokud je to člověk, který důvěřuje v Bohu, tak i, i jeho otcem je pán. Je otcem i tamté sestry, která možná zpívá falešně nebo naopak moc krásně, že taky jejím otcem a celé řady dalších lidí, všech těch, kteří důvěřují satému pánu Bohu. Těší vás to, že nejste sami? Že, že víra není jenom já a on a nikdo jiný? Víra jako soukromá záležitost jenom pro mě a nikomu jinému do toho nic není. Bible to vidí jinak. Když důvěřujeme v Bohu, tak důvěřujeme Bohu, který je otcem mnoha dalších lidí. A z toho se můžeme těšit. A v tom je obrovské požehnání, zvláště ve chvíli, kdy jsme v různých těžkostech. A kdy najednou ta boží láska, ta otcovská láska se projevuje právě skrze naše sourozence v Pánu Ježíši Kristu. To náš je klíčové slovo, které nás chrání před duchovním individualismem. Skutečné boží děti nikdy nežijí sami, osamocené. A právě to skutečné společenství božího lidu dává vyniknout i dalšímu požehnání plynoucímu z božího otcovství. A sice Bůh jako náhradní rodič. Já vím, že i tady mezi námi sedí lidé, kteří možná neměli se otce nebo maminky z různých důvodů. Ať už kvůli nějaké tragédii, anebo kvůli rozvodu. A platí to slovo ze žalmu, které jsme četli také před tímto kázáním. I kdyby mě opustil můj otec a moje matka, hospodin se mě vždy ujme. To boží otcovská láska, se projevuje i v této oblasti. A je takovým korektorem pro případy, kdy máme špatný obraz otce. Nevím, pro kolik z vás je myšlenka na otce něčím těžkým, bolestným kvůli nějakým nepříjemným zážitkům z dětství nebo snad dokonce zneužívání. A ty, ty v tom poskrněném hříšném světě jsou ty situace různě zamotané. Ale když se modlíme odčenáš, tak přeju všem těmto zraněným lidem. Aby to byla modlitba, která přináší potěšení, uvolnění, radost, co, že Bůh je jiný a lepší než dokonce ti nejlepší tátové. Je mi líto, drazí tatínkové, dobří tatínkové, nejste nejlepší na světě, máme někoho lepšího a vy to víte. A to ať nás také povzbuzuje k tomu, abychom jako dobří tátové žili dál. Protože součástí té modlitby se modlíme k Bohu jako k otci, je i to, že se od tohoto nebeského Otce učíme být táty v našich životních okolnostech, v tom životě, ve kterém žijeme. Kéž Pán Bůh uzdravuje, každého, kdo cítí nějakou křivdu ze strany táty nebo i mámy. Kéž je pro tyto lidi Bůh Otec tím, který nahradí tu případnou ztrátu. Ne každý může říct, že největší dar, který jsme kdykoliv dostali od Pána Boha, je náš táta, ale vždycky můžeme říct, že máme tátu v nebi. A ten táta v nebi tě povede k tomu, aby si uměl odpustit i těm pozemským rodičům, pokud je to třeba. A konečně, už jsem to také zmínil, jedno z těch požehnání té modlitby otče náš je, že když vysnáváme Pána Boha jako otce, tak se od něho chceme být. Chceme učit být otci v tomto světě. Jak vychovávat v lásce. Ale jak také vést k disciplíně a řádu a spravedlnosti. A zároveň aplikovat mírnost. Máme se také učit, co dělat, když naše dítě totálně selže. Udělá nám ostudu. A jde si do světa žít svůj život. A my se ptáme, co máme dělat, jak se máme zachovat, když se děti rozvádějí. Například, jsou to těžké věci. Právě do těch těžkých situací vám i sobě chci přát, abychom viděli otce jako vzor našeho jednání. A třeba právě i jako toho tátu, který vyhrnuje svůj krásný oblek, aby, aby běžel naproti a prokázal milost. Tam, kde je na to ten vhodný okamžik. Drazí bratři a sestry, byli jsme obdařeni krásnou modlitbou. A chci sobě i vám přát, abychom se tuto modlitbu nemodlili jako ti, kteří drmolí, ale jako ti, kteří jako milované děti touží oslovit svého otce. S důvěrou, že on reaguje, že odpovídá, že slyší, že to není do prázdna, že neustále miluje a čeká až se k němu přivineme. Kdo je tvým otcem? Kdo je tvým duchovním otcem? Kdo je tím, k němuž se modlíš? Je to skutečně ten biblický pán Bůh? A nebo je to nějaký tyran? anebo někdo, kdo vlastně ani příliš nereaguje a tudíž není třeba se příliš snažit o soustředění? Je ten tvůj otec skutečně v nebi? A nebo jsi udělal nějakého otce tady někde? Přeji ti, aby tě Boží duch učil čím dál a radostněji a upřímněji volat Abba Otče. Protože to je to, co duch Boží v nás dělá. Připomíná nám, koho máme v nebi, kým on je a koho máme zjistovat. Otče náš, který jsi v nebesích. Kéž je vaše cenná, drahá a radostná modlitba. Skloňme se. Otče náš, který jsi v nebesích, děkujeme ti za Pána Ježíše, který nás tuto modlitbu učil. Děkujeme za to, že nás učil, abychom se nejprve soustředili na tebe, zadívali se ti do očí, hledali útěchu, potěšení, ale také napomenutí a ptali se, co ti leží na srdci. Otče, v tuto chvíli. Tě skrze Pána Ježíše chci prosit o všechny ty, kteří nemají jistotu v tom, jestli jsou tvé děti, aby se zdotkl jejich srdce, aby nezmrhali tu možnost přivinout se k tobě a důvěrou se pověsit na tvá zaslíbení a s tebou jít životem. Chci tě prosit také o všechny ty, kteří jsou zraněni těmi pozemskými otci. A chci tě prosit o ty pozemské otce i ty nejlepší aby byly čím lepší díky tomu, že budou tím, čím víc, tím lépe a hlouběji rozumět tvé vůli a žít ve tvém slovu. Tvoje zaslíbení jsou velká, tvoje láska obrovská. Uč nás z ní čerpat skrze Pána Ježíše Krista. Amen. Rád bych vám přál slovy Bible, přáním pokoje můžete povstat a pokoj Boží, který převyšuje veškeré pomyšlení, protože to je pokoj Otce. Dobrého Otce. Ten ať chrání vaše srdce i mysl v Pánu Ježíši Kristu. Amen.